Jedna válka, 3 čísla a žádné se neshoduje. Kolik ta válka doopravdy stála? Proč se oficiální a interní čísla tak liší? A co se za ty peníze dalo pořídit místo toho? Než se dostaneme k odpovědi, začneme u toho, co je vidět. U samotných zbraní. Střela Tomahawk stojí $3,5 milionu za jeden kus. Amerika jich vystřílela stovky. Dron Reaper má cenovku $30 milionů a Irán jich za 108 dní sestřelil 24. A celkem Amerika během války ztratila nebo poškodila 42 různých letadel. Když tohle všechno sečtete, dostanete první doložené číslo. $37,5 miliardy. A to je pouze munice, palivo a provoz základen. To, co Pentagon započítal. Jenže zde úplně chybí opravy základen v 5 zemích a ani dolar za zničené radary, potopenou techniku a poškozené lodě. A není tam ani dolar z toho, co bude Amerika platit ještě za 30 let. Úroky a případně péče o zraněné, protože válka se neplatí z toho, co má Amerika na účtu, válka se platí na dluh. Takže těch 37 miliard není cena války, je to cena za munici. Kolik tedy stojí ta válka celá? Záleží, koho se zeptáte. Začněme u toho oficiálního čísla, protože ani to nebylo vždycky stejné. V dubnu Pentagon kongresu oznámil 25 miliard, v květnu 29, v červnu 30 a 21. července seděl před senátem ministr obrany Pete Hegseth a řekl 37,5 miliardy. 4 slyšení, 4 čísla a pokaždé vyšší než to předchozí. Když to samé spočítal nezávislý institut a připočetl i zničenou techniku, vyšlo mu přes 40 miliard. Jenže pak uniklo do médií něco zajímavějšího. Interní odhad, který si Pentagon dělá sám pro sebe, ne pro kongres a ne pro veřejnost. Ten mluví o 80 až 100 miliardách, tedy skoro trojnásobek toho, co ministr obrany řekl nahlas před senátem. A pak jsou tu ekonomové z Harvardu. Ti se dostávají až k bilionu, protože jako jediní počítají i to, co bude Amerika splácet ještě za 30 let. Úroky z dluhu a ekonomické škody. 37 miliard, 40, 100, bilion. Všechna ta čísla jsou přitom pravdivá. Rozdíl mezi nimi není v tom, kdo lže, je v tom, kde se každý rozhodne přestat počítat. A vláda přestává vždycky co nejdřív, protože nižší číslo se lépe vysvětluje voličům.